Začátek jsme měli dobrý, tam jsme chvilku byli v pásmu, škoda, že jsme z toho neudělali nějaký gól nebo šanci. No a pak jsme měli nějaký výpadek a ty chyby nepokrytých hráčů před bránou nás nastály první třetinu a de facto zápas. No. A řekli jsme si, že to letíme dál a že musíme, že to není ztracený, že pořád se s tím dá něco dělat, že máme 40 minut. Ale šance jsme nějaký vytvořili, ale nepadlo to tam. No. Tak nálada samozřejmě není dobrá, když se dva zápasy prohrajou a druhý doma před tolika lidma ještě, když fandijou, přijde hodně a prohraje se celá vysokým rozdílem, tak je to nepříjemný, ale musíme hledat ty pozitivní věci, vzít si to dobrý, na tréninku to odmakat a ty věci, co tam musí být, tak tam plnit a je dalších 50 zápasů, takže já bych nepropadal panice úplně. Ne. Příkaz byl, že tam půjdu zpátky, takže já jsem se na nic neptal. Takový jsou situace nikdy, no. To s tím člověk nikdy něco udělal, trenér to chtěl změnit. Chtěl tam na impuls, ale jsme tu třetinu nezahráli úplně extra dobře. Šance některé byly, ale nepadne nám to, no. Tak jdete tam do zápasu s tím, že jdete vyhrát. A když je to 3-0 po nějakých ani 12 nebo 15 minutách, tak je to těžký, jako, tak samozřejmě nás to štve, ale a tu chvilku hledáte, co se tam dělo, proč to bylo nebo to, ale příkaz tam byl svátky, takže se to vypustilo a šlo se od znova. Tak zítra máme trénink, takže to vyjezdíme, nějak to trénujeme, v úterý volno, takže až v úterý se odpočineme asi, jestli se to nezmění. Těžký je to jako nějak vymítit hnedka ten zápas, ale říkám, máme 50 zápasů, takže musíme to otočit a najít ty pozitivní věci, některé dobrý backchecky, některé přesilovky, taky hezké šance některé, ale vzít ty pozitivní, nejenom se hrabat z těch špatných a nadávat nějak na sebe.